Tak, vítám vás, Zlatička. Mám tu pro vás krátký kolektivní vzkaz od andělů pro vodní znamení, ryba, rak a štír. Předem vám děkuji za lajky a komentáře. Tak, co by měly vědět ryby a co jim andělé vzkazují, říkají. Tak, ryby. Anděl minulých obtížích. Anděl energie. Anděl inspirace. Tak, přidám si ještě další karty k tomu. Tak, ryby, co by tu měly vědět od andělů a co jim andělé říkají. Pana Marie. Vy už víte. A ještě jedna karta. Ryby. Připusťte si lásku. Ryby. Rybičky, tady vám chybí energie, jste dost unavený, vyčerpaný. A anděle vám tady vzkazují, potřebujete odpočinek a zvláštní péči sami k sobě. A dopřejte si ten klid a i milovat se. Na tom vůbec není nic špatného, mít sám sebe rád, spíš naopak. Je to dobrá vlastnost, protože tak, jak vnímáte sami sebe, tak vás budou vnímat i okolí. Ano. Tak, to byl krátký vzkaz pro ryby. A jdeme na raka. Tak. Raci, co byste tu měli vědět a co vám andělé vzkazují, říkají. Tak, raci. Co tu máme? Anděl štěstí. Anděl osamělý. Anděl minulých životů. Já si k tomu přidám ještě další kartičky od andělů. Tak. Raci. Co by to měli vědět od andělů? Co jim vzkazují raci? Jste jedinečný. Vysílejte lásku. A ještě jedna kartička. Uvolnění. Máte se uvolnit. Raci, vy tady moc toho zvláštního nemáte, akorát to, že zažíváte vlastně takový ten pocit jakoby štěstí, že k vám by mělo něco přijít dobrého, hodně to cítíte. A anděle vám tady vzkazují, i když sice to cítíte, že k vám jde něco zvláštního a něco dobrýho, ale máte tady i obavy a strach, aby prostě se to jakoby od vás neodvrátilo a aby to k vám přišlo včas, vždy, když to vlastně potřebujete. A oni vám tady vzkazují, andělé, máte se uvolnit, máte tomu věřit, vypusťte ten strach, protože opravdu k vám jde to štěstí, je vám na cestě a je vám to i dané, že to štěstí budete mít, ať se to týká čehokoliv, protože v minulosti to naznačuje tato karta minulých životů, ale já z toho cítím, že v minulosti
jste měli neštěstí a zažívali jste velké trápení a proto teď už si zasloužíte vlastně to štěstí a to dobré. A to dobré k vám opravdu přijde a přichází v vhodný čas. Takže radci, nebojte se, vypusťte strach, uvolněte se a přijde to k vám. Tak, to byl krátký vzkaz pro raka. A jdeme na štíra. Štíři. Co byste to měli vědět od andělů? Co vám andělé vzkazují? Štíři. To musím promíchat. Tak, štíři. Anděl pokoje. Anděl minulých obtíží. Anděl rozhodnutí. Přidám si k tomu další karty od andělů. Tak, štíři. Štíři, co byste tu měli vědět? Co vám anděle vzkazují? Příroda. Sebereflexe. A poslední karta. Modlete se. Radci, já z toho cítím, že máte před sebou těžké rozhodnutí a nevíte si rady. Máte tam mnoho možností, jak se rozhodnout a vy nevíte ani, jak se máte rozhodnout. Říkáte si, co když udělám v něčem chybu, co když se rozhodnu špatně. A anděle tady vám říkají, nebojte se vůbec toho, protože každá vlastně situace k rozhodnutí je dobrá volba. Takže ať jakkoliv se rozhodnete, uděláte prostě k tomu správný krok. Ale nezapomeňte, radci, se řídit intuitivně. A říkáte si třeba, jak intuitivně. Já to nedokážu ani rozeznat, co to vlastně je ta intuice, jo? Intuice je to, co vás první napadne. Intuice je velmi tichá záležitost, velmi tichá osobnost. A poznáte ji hlavně tak, že to cítíte od srdce, že prostě máte tu touhu, že ta volba, že k té volbě vás to tahá nejvíc. Tam to rozeznáte. Takže se toho vůbec nebojte. A já tady ještě cítím, radci, že máte rádi přírodu. Zkuste jít do té přírody, ať je to vlastně park, jo, kdekoliv, třeba les, tam najdete odpověď. To vám anděle vzkazují. Tak, to byl krátký kolektivní výklad od andělů pro znamení štíra.